Tak, čus lidi, vítejte opět u Let's Play Minecraft. A tentokrát s texture packem Minecraftáka začnu novou sérii. LPV, YouTube, feed, dáme. Adventure. Jo, a udělám i adventure mapu. Takže natáčím 22:40. Počkejte. Jsem zpět. Musel jsem si zavřít dveře. Tak. A jak jsme na tom? No, nevypadá to tady špatně. Daní mráček, zajímavý. Počkejte. Něco si zavřu. Dělej. No dobrý. No a jdeme hrát. Už po druhý. Takže tohle bude druhý let's play. Rozhodl jsem se tentokrát pro Minecraftákové textury. Protože ono to má svý kouzlo. To. Je to fakt pěkný, mě se to líbí. Ten Peyton Lipek Minecraftákův. Už jsem dokonce snížil i lagy. No to je spíš táta. Se ještě trošku pohrál s grafickými adaptérama. Display prostě. Takže už tam bude líp vidět, nebudu muset dávat furt pochodně. Vy zase sice neuvidíte moc, ale jde o to, abych já viděl, že jo. Že pak to při té kompresi vypadá ještě hůř. No takže to je zatím takhle. Vidíte, ty lagy už nejsou moc velký. To mám na normálu hraju. Mohl bych zkusit i fancy grafiku, co jsem už zkoušel. Taky to není jako špatný. Ale furt lepší je hrát normální. Ve uhlí. Wow. Pěkný vodopád. Jenom vodu a lávu mám nějakou divnou. To si budu muset ještě přenastavit podle sebe, ale jinak je všechno by Minecrafták. Prostě Minecraftákové textury do jednoho. Tak se on vytvořil a mi se tady zdálo, že jsem slyšel pavouky. No jasně, pavouk. Takže už rovnou vím, kde je jeskyně, skvělý. A teď taky nějaká jeskyně. No jo. Já si udělám barák někde ve skále, což je tamhle. Doufám, že mi to teda bude víc bavit než ta stará série. Starou sérii jsem prostě... To si myslím, že jsem jel prostě moc narychlo. Bez nápadů, prostě beze všeho. Narychlo.
Ani moc zábavný to nebylo. Tohle chci změnit. Tohle sérii hodlám tak aspoň 20 dílů udělat. Doufám, že tady bude víc jeskyní, že mi to nesklame. Jako minulá mapa. Tam mě jako už fakt jako docela hodně zklamala. Prostě jenom taková jednoduchá pláň. Nic víc. No, to chci tady změnit v tomhle let's play. Novým. 10 kusů dřeva pro uhlí. Jaký je můj standardní postup? Tak. Můj první barák bude asi někde tady. Nebude to nic zvláštního. Prostě takovej malý barák. Normální. Normální úkryt prostě ve skále. Jo, ty prasata, ty by se taky mohly hodit. Ty hned budu zabít pro maso. Jako když už nebudu mít postav. Tak na co jiného bych to využil. Nemám tolik prasat, že jo. Ježiši. Vždycky to začne lagovat, když začnu zabíjet nějakého moba. To je u mě prostě častý. To je jako strašně častý. Jo, maso. To je nějaká mini jeskyňka, mini tunýlek. No nevím, jestli se vystačím s jedním kusem masa. Tady ještě porozlínu. No ale tak, bude to. Ještě bych se mohl podívat. Ještě bych se mohl podívat po prasátkách. Tak se juknem. Tamhle je. Skvělý. Na dvě dokonce, takže super. Nudit se nebudem. Tak. Ještě jedno tady máme. Tohle ty Minecraftákové textury jsou fakt luxusní. Promiň, ale musím. Dík. Tak. Tam s tím prasátkem muset zdržovat nebudu. No a jdu si teda vykopat příbytek první. No. S tím jenom mini prostě, no. Ale tak co jinýho? Takže dveře. No a zbalím si bedničku. Že to by byly ty dveře. No a teď si zbalím tu ten craft, no.
Lagy, jo, lagy. Zajímavý. Teď už lagy nebudou. Doufejme. Ježiši. To je úplně krásný cobblestone, ty vole. Fakt jako. To se mi úplně líbí. Ten stone je taky pěkný. Je to takový světlý všechno krásně. To je na tom to fešný právě. To je na tom ta pěkná věc. Takže craft. Dělám si bedinky. Tak to by stačilo. No. A uděláme si pec. Furnace. Tak. No a jdeme pálit dřevo na uhlí. Tak. Mezitím si vytvořím nějaký pochodně. Aspoň 4. Tak. No za chvíli budem končit. Vážení přátelé. Ty vole, tady bohatě stačí 2 pochodně, já nevím proč. Prostě mi to bohatě stačí. Se to ještě rozkopuje, no. A už to asi skončím. Kovák rychle. Mám skoro jak dungeon, akorát bez toho, bez cobblestone, ale s tím normálním. A bez musí cobblestone. Teď se mi úspěšně taví dřevo, pálí. No a my teda skončíme. Takže čus, se s tím díle. Ale škat. Takže jo. Takže teda čus.